Zimní období přináší často i zvýšený výskyt virových onemocnění, včetně chřipky. V některých krajích vyhlásili epidemii, nejde však zatím o plošnou. My jsme zjišťovali, jaký je stav ve Zlínském kraji. Akutně respirační onemocnění na konci 5. kalendářního týdne činila 2213 nemocných na 100 000 obyvatel, což je vzestup o 36% oproti předchozímu týdnu. K tomu vzestupu došlo ve všech věkových skupinách a ve všech okresech kraje. Na doporučení hygieniků v nemocnicích regulují návštěvy pacientů. Jsme nuceni přikročit k zákazu návštěv, a to od pondělí 9. února. Valesko-Mizřická nemocnice má zavřeno už od minulého týdne. Příznaky chřipky jsou všeobecně známé. Většinou to bývá zvýšená teplota, taková celková únava, malátnost, bývají tam bolesti svalové, bolesti celého těla. Nepatří tam až tak úplně, jak bývá tak často považováno mylně rýma nebo nějaký urputný kašel. Kašel u toho může být, ale spíše takový jenom lehčí, dráždivější. V době chřipek platí několik dobrých zásad. Určitě by bylo asi vhodné se spíše snažit vyvarovat těch prostorů, kde je velká koncentrace lidí, protože to riziko nakažení tam určitě je. Pak tak obecně ten zvýšený příjem vitamínů, tekutin. Užitečné mohou být i rady a recepty na čaje z přírodních surovin. Zahřívací koření, jako je pepř, zázvor, koriandr, kurkuma, co tam ještě patří, skořice. Patří tam dále hřebíček, horké slané nálevy z nasyceného roztoku soli na nohy. Jo, to bych řekla jako prevenci. Vlna chřipkových onemocnění obvykle trvá několik týdnů, a tak by už snad na konci února mohlo být lépe.